A začarovali se a řekli si to kouzlo? Ne. Víte, že jsem duch? No jasně. Vidíte? Nakonec jste vlastně té pověsti přišla na kloub. Bohužel. Smůla. To, čemu lidé uvěří, stává se pravdou bez ohledu na to, jaká je skutečnost. A vy už teď víte, že karta ďábla patří Martinovi. Myslím, že už začínám chápat, co se tu hraje za hru. Opravdu? Já už vím, odkud vás znám. Vezl jste mě stopem. Na chatu, ke Kamile. Ano. Ale chata Kamily vypadá úplně jinak, než chata v tomhle zvláštním kraji. Což ovšem znamená, že je tohle něco jako sen. Ano. Jsem přesná, když říkám něco jako sen, že? Myslím, že jste úplně přesná. My jsme totiž na tu chatu nikdy nedojeli. Moment. Ještě stručné shrnutí. Celý ten příběh. Souboj vědomí a podvědomí, které se v komatu vyrovnává s určitými psychickými náhradami. V podstatě se jedná o velice podivný druh hledání svobodného já. Takže přicházely zvláštní děje a obrazy. Podobně jako když ve spánku sníte. Tomu já moc nerozumím. Psyché. Ah. Milý doktor Zámečník. Asi by se divil, co všechno musel podstoupit v mých snech. A protože jsem celý život marně toužila najít lásku, vedla mě moje duše na prahu smrti až do vzpomínek z dětství. Čistých. Ničím neposkvrněných. To má logiku. Můžeme zkusit operovat, ale je to riskantní. Musíme to riskovat. Zkusíme to, naděje umírá poslední. Nebuď smutná, Kamčo. Ty to tu nějak zvládneš. Moc ti za všechno děkuju. Jako malá jsem chtěla přijít na kloub nějakému velkému tajemství. A ten příběh, který mi táta vyprávěl, ve mně rozněcoval všechno. Tajemství, lásku, důvěru vhodného Boha. S lety se toto všechno vytratilo. Člověk se stal dospělým a přestal být čistý. Smrš. Nesnáší ho celé oddělení. Kdyby tak věděl, že jeho podobu na sebe bude brát předčasný konec. No jasně. Smrt v temnotách, ze které má každý strach. Všechno jsou jen představy. Prdele, krční depna, nejde to zastavit. Eliško, sakra, nepospíchej tak. Je to opravdu zvláštní vidět sama sebe takhle umírat. Nic si z toho nedělejte. Moje tělo už je v ledničce namražený jako rybí prsty. Aspoň, že nestrácíme humor. To si mám nasednout do svýho těla jako do tramvaje. A zhasnout? Ale to je šílený! Nebála jste se smrti a dohrála jste hru až do konce. Našla jste smysl. Vůle k poznání byla silnější. Poznání čeho? Že umírám? Žádný tunel, žádné světlo. Myslím, že už se na vás čeká. Tady moje úloha končí, musíme se rozloučit. Ne, počkejte. Já bojím se teď být sama. Jsem jenom vaše představa, která Ne. teď musí zmizet. S Bohem. Nechoďte! Smrt? Beze smyslu? No tak to ne. To je moje hra. Tohle je přece to poznání. Po kartě smrti přichází ještě hvězda. Ha! Slyšíte? Hvězda. Naděje. Já vás volám. Věřím, že jste to vy. Věřím, že jste to vy. Padám!
Věděla jsem, že tady počkáte. Ještě je třeba něco napravit. Co bude s tou hvězdou? Jaký je smysl hry? Vidím barevnou duhu a černý mrak, který zakryl slunce. Malé lidské oko přes černý mrak nikdy neprohlédne. A přesto? To slunce za nimi nikdy nepřestává svítit. Duha je jen pomývá, barevná stuha na obloze. Bez slunce by nikdy nebylo duhy. Jen musíte věřit, že za mrakem stále svítí. A vy tomu věříte? Věřím. Pak to musí být pravda. Avun, Dvašmaja, Nedgadashmach, Tété Malkutách, Neve Soujana, Aikana, Dvašmaja, Akbara, Amin. Jsi nějaká smutná? Je všechno v pohodě? Jo. Jenom jsem viděla hvězdu. Jednu? Já jich vidím tisíce. Nakolik okamžiků sobě patříme. Nevíme, my dva k sobě patříme, co nás čeká dál však nevíme, o tom se dá